je tam dole všechno. Pokud sportra tady měli dělat do okruhu nebo dole na té terase, tak máš cílovky, máš cílovky, máš cílovky, víš, že okamžitě dochází z dovolkáro, víš, že okamžitě dochází, víš, že okamžitě dochází z dovolkáro. Mám jít pro káru tam? Já nevím, já se zeptal. Zatlačím sem. Co? Ale zatlačím sem, jo. Ale mám jít pro novou, nebo ne? Já nevím. Dělej. Remen! Remen! Remen v prdeli! Remen! Dobrý si kávě! Málo jsem mal jakou? No, 10. Jako pit stop, hej? Jako pit stop. Počkej, pedály potřebuju.